Dobré odpoledne, vážení přátelé, milostivá paní. Vítám vás na tom posledním vystoupení dnešního odpoledne. A jak se říká, to největší nakonec, takže junior band základní umělecké školy zde v Litoměřicích vám nabízí něco málo jazzu, neboli jazzu. Zahájili jsme skladbu, která má název Gospel, a až si někteří seřadí rozlétané noty, budeme pokračovat skladbičkou Přijedu vlakem A. Takže hezký poslech. Políčky, jo! Paní ředitelka kvůli tomu sebrala prádlo, tak já to rozdám a budem pokračovat.